Nepojďte, prosím. Já pochádím z strany, ale... David. Hej, vy jste zabili Karbana? Ne, Davida. A teď kdo to je? Je Karban. No, tak on killnul David, on killnul Karbana. Jo, David. Takže, a David je mrtvý, jo? Takže vše na Luky. Vystřel. Dobrý. Dobrý, jak ty musíš krejt? A já nevidím, tam na okra. Ty jsou čistý, bo jsem někdy natažený v budově. Jo? Počkej, ale se kouká z okna. Když to je na poli, tak ať se nedostane ke mně. Mám.